Tak já vás vítám u dalšího vlogu a dneska se pojďme trošku víc poznat s našima soutěžícíma, protože já jsem si připravil různý fun facts, tak jsem zvědavej, co mi k tomu řeknou a k čemu se mi přiznají, protože tam jsou dost zvláštní peprnosti. Já jsem vás pozoroval, kluci, vy tam na sebe trošku mrkáte při tom, co? No jestli, příští týden máme v kongresáku koncert, tak přijďte. Tak. Jak jsi nazval tenhle účes? Říká se tomu vpředu business vzadu party. No, luxus. Další den. To, další divné praktiky, které nevycházejí opět. Co s tebe bude, Dani? Prosím tě, bude ze mě mimozemště. Dneska to bude podle mě největší bizar, jak je tohle soutěž viděla. Poce! Co je, ty, jsi s tou kamerou? Já jsem zjistil, že ty, když byla v UB, měla tak silnou motaci, že ti řekli, že nikdy nebudeš zpívat. Co mi k tomu řekneš, člověče? To je pravda. No. Jak se já to... jsem měla mutaci, jako nevím, jak se to stalo, jsem divná. No, to je takový Jagger v důchodu. Denče dneska ráno přišel, že se včera bouchla do hlavy. On nevěděl, kdo je kotvala ta hložka, já jsem z toho v šoku furt. Ale to by narostlo nějaký háro, ne? Sipy. Ještě nevím, co máš říkat, viď. Mně došla slova. Ty začal dát taky nějaký výtažky na vlasy a tohle ti tady mě našilo. Nějaký blbý nebo co? Ahoj, ahoj. Ani nedáš pusu dneska. Čau, Mečenka. Já jsem dneska chlap. Domů. Myslíš, že ty jsi chtěl být baleťák, co mi k tomu řekneš? Že jsem to dělal prostě roky. No a co ti z toho zbylo? Zbylo mi vole tohle. No už... To je šriková spermie toto. Jo. Kdo má největší srdce? Nevím, kdo největší, ale ty ho máš rozhodně nejdražší, kámo. Tohle. Láska. To je tvoje, jo? No. Není moc mladá. Bruno! Hatem! Wow! To vás na planetě nemáte, co? Takovou na TV. Čumím úplně. Obrůstám mechem tady prostě. Ahoj! Yeah. Dobrý pedoknírček. No ten nos máš ještě takový trošku jako... Já si by to chtěla trošku dotáhnout. Hej, máš se proti mému nosu nebo co? Co? A Nikito, prosím, jsem slyšel, že prej zhrála v nějakém filmu hackerku a museli tě předabovat, že prej neumíš mluvit. Tu dobu, to bylo 16 let a to jsem neuměla mluvit vůbec. Já jsem tam do toho spadla úplnou ráno. A prostě vůbec jsem neměla takový to vyslovování, ta artikulace, všechno úplně cizí. Takže mě předabovali, je to tak? Ne! Tohle bude, že jsi z toho už úplně hotovej, viď? Co se tady děje za věci? Mě je to líto, konečně jsem vypadal k světu a teď zase zpátky do Gondíka. Prosím vás, kdybyste to někdo nevěděl, tak Saša je vlastně Mickey Mouse, viď? Co kecá? Bejvávalo. Bejvávalo. Pardon. No ale počkej, ale to jako, já si myslím, že to bylo pro nějaký hustý, že jsi dělal nějaký šílený cast, že jsi tam ptali jako co Mickey Mouse jí a takovýhle věci. No ano, já jsem dostal přímo i životopis jeho, že to je americký národní hrdina, který miluje hamburgery a Coca-Colu. Fakt no, jo, jsem... taková propaganda trošku, ne? No, s těma jako hamláčem. Trošku. Tak dej kousek. Hi, Pluto, hi, come on. Docela prekérní situace právě. Popuče dobrý. Václave, ke mně se dostala jedna z tvých vizitek a je na ní napsaný Václav Kopta hovado. Můžeš mi to nějak vysvětlit? To není možný. Jak to? No to jsem si nechal tisknout v době, kdy jsi nebyl na světě ještě. Jsou 90. leta a všichni museli mít vizitky, kdo neměl vizitku, jako by nebyl. Tak jsem přemýšlel, co mě nejvíc charakterizuje, žádný titul jsem neměl. Bakalář jsem nebyl, inženýr taky ne, podnikatel taky ne. Tak jsem si řekl, no, co je pro tebe typický vendu, ty jsi takový hovado. No tak jsem si udělal Václav Kopta hovado a panečku, byl to obrovský úspěch. Mělo to úspěch. Ty vole Martine, člověče, na tebe se ty ženský vrhají, co? Já to tady mám prostě jako doma. Já se trošku bojím tady o to lehátko, aby to... Já ne, to je zvyklý, on je zvyklý. Tak pojď chlapče, předlítni se.
Ne, cvičit. Začneme s chybama a pak si dáme jaký angličák, jo? Já jsem si zapomněl cvičky, vy jste mi je nevzali. Já jsem si říkal doprava. Doprava jsem říkal. Ale obě. Ano, jenom v kníra a teď ještě vydáváme komplet. Ten keček, jo? No. Já jsem nechci z domova, jestli to nevadí. Ne, nevadí. Já už v tom 10 let tak jako chodím normálně, to je moje sváteční. Já jdu do Národního. Jo, tak nebo takhle, na operu, tak si vezmu svůj nejlepší mundur, no. Lepší než frak. To je úplně labutí jezero tady, ty brďo. Veď? No. Tak aby ta labuť tam na tom jevišti nechcípla. Samozřejmě outfit tady soutěžící číslo 4 je naprosto fantastický. Vybrala si kombinaci peříček a blištivých kamínků, což samozřejmě skvěle vystihuje její povahu, protože je zářivá a navíc je taková vzletná. Jak vidíte, je to kombinace Marilyn Monroe, Avril Lavigne, pak tam máme kousek Christina Aguilera. Aha. To jsou tři zajímavé osoby. No a potom je tam vlastně stále je tam třeba 5% takzvaného Absolona a to tomu dodává samozřejmě tu pravou šťávu. Doporučuje 9 z 10 německých udržbářů. Mám hlad. No hele, jako Jana Petru. Ty prsa jsou fajn. Já se s nima cítím vždycky jak sebevědomě. No jistě, tak samozřejmě taky máš hezký prsa. Já bych zapytal, Honziku. Pozor na jazyk. Jsem moc rád, že kdykoliv sem přijdu, tak Martin má tak krásnou ženskou na sobě. To je pravda, viď? Naposledy jsem tady naposled a byla tady Hanička, teď je tady Petra. Já jsem spokojen. Yeah, I've been a club with my homies, trying to get a little VR. Keep it down on low key. Hey, you know how it feels. Vy děláte nějakou reklamu na Ibalgin nebo co? Sně, o čem mluvíš? Tady mají holky nějakou pomůcku, nevím, co jako to úplně znamená. Snažím se to rozluštit. Já nevím, či po večeru. Ne, to totiž znamená, že tenhle ten pořad, to je naprostá bomba. Je to můžeš, můj sexy dance. Yeah. Gule? Ty jsi říkala, že to je bizár? Bizár. Vidíš se tamhle, vidíš to v tom zrcadle, to seš ty. Jo? Bizár. Freak show. Jestli vlastně je to technicky možné, aby si chlap dal gule doprava. To není technicky možný, to je nutný. A ty Petro, ty se do toho nepleš. Ty byl tam jako holka. Nevíš vůbec. Dane, řekni mi tvoje první pocity. Chceš pomoct? Ne, dobře. Ale tak si zláze. No, ale kluci, a vy rozumíte její řeči? Z toho vyčerpaná. Takhle vím určitě, koho bude volit v příštích volbách. Já myslím, že to je jasné. Wow. Ta je fakt dobrá. Aha. Toč, ale toč. Proč bych netočil, když točím, ne? Hele, jo? Proč bych netočil, když točím, ne? Do čeho mám tady kliku, když točím? Mě baví, že jsem tady blahoslaven Budiš Kohák, až na věky kámen. Ten nízku žiješ? Jo. Se sekla nebo co? Mě překvapilo vlastně, že mám zuby. Já myslím, že ti přišlo nějaký vysílání z vaší planety najednou. Tak Sašo, víš, jak to je? Hlavně doprava. OK, no to je tudy. Tepláková suprava, hule, dej si tu prava. Tepláková suprava, hule, dej si v teplácích já. Kráčí se tě dál. Hele Václave, a další věc, kterou lidi podle mě jako nevědí, je to, že ty miluješ autobusy a dokonce, když začala pandemie, tak jsi se stal i řidičem autobusu. No. Řekneš mi k tomu něco? Kde vznikla tahle vášeň? Dětství, jako všechny vášně. Tady už je to těžký dojezd zase. Tady už to zase došlo. Čau! Zdar! Tímto ukončíme dnešní relaci. A přihlásíme se příště, protože Denis už to prostě dojelo, no. Ale už to dojíždí, jo. Už to dojíždí. Když je v tuhle fázi už je to bída. Tak pa. Čau. Celé díly dříve než v televizi na Vojo.